Ahoj, vítejte u dalšího YouTube vlogisku. Tentokrát bych chtěl mluvit o teorii relativity. Je pravda, že o ní už teď najdete na internetu spoustu popularizujících článků, videí a přednášek. Často se o teorii relativity mluví jako tak, že všechno je relativní. Já jsem na to strašně alergický, když slyším, jak někdo ukapně říká, že Einstein říká, že všechno je relativní. Je naprostý nesmysl, protože teorie relativity naopak říká, že něco je absolutní. Jenom je to něco jiného, než si lidi doteďka mysleli, nebo ty by mysleli, že je absolutní. Tak to je relativní a to, co bylo relativní, je absolutní. Co je naprosto absolutně absolutní v té teorii relativity, je tato věc, takzvaný prostor-časový interval. No a co nám Einstein svou speciální teorií relativity říká? Že nic není absolutní, tedy definitivní. Vše je relativní. Ale já jsem se rozhodl, že o tom udělám sérii 3 neúnosně dlouhých videí, protože mi přijde, že ostatní to dělají moc jednoduše, srozumitelně a zábavně. A já chci ukázat, že věda se dá popularizovat nejenom nadšeným vypravováním, zajímavými animacemi a epickými experimenty, ale také půl hodinou matematiky a transformacemi diferenciálních rovnic. Proč? Protože jsem rebel a nebojím se mluvit o věcech, o kterých jiná média mlčí. Nebudu zde teda mluvit obecně o obecné teorii relativity, ale víceméně jen o takové jedné speciální teorii relativity. A v tomhle prvním videu se k ní vlastně ani nedostanu. No nic, je to hodně, takže už žádný zdržování a pojďme rovnou k věci. Již staří Řekové měli na povahu času a prostoru svůj názor. Překvapivě. Středověká Evropa byla potom v téhle otázce nejvíc ovlivněna Aristotelem a jeho dílem fyzika. Aristoteles uvažoval o Zemi jako o takové hlavní, v přírodě nejdůležitější referenční souřadnicové soustavě, jakože je uprostřed vesmíru, všechno těžké chce padat do jejího středu, nebeské sféry se otáčí kolem ní a tak. Galileo Galilei ve svém díle Dialog o dvou hlavních systémech světa předložil trošku lepší představu, kterou později převzal i Newton a která se vlastně dodnes učí minimálně na základních školách. Představu, že neexistuje žádná privilegovaná souřadnicová soustava. Poznámka, v celém tomhle videu si budeme ukazovat takovýhle karteziánský souřadný soustavy, tedy soustavy, ve kterých jsou osy vzájemně kolmé přímky, které se protínají v jednom bodě počátku soustavy souřadnic. Jednotka je na všech osách stejně velká. V klasické fyzice využíváme celou řadu jiných užitečných souřadnicových soustav, ale tady si budeme pro jednoduchost ukazovat hlavně tuhle. Takže Galileo Galilei ve svém díle popisoval například, že pod palubí lodě, která nemá okna, nepoznáme, jestli stojíme nebo se rovnoměrně přímočaře pohybujeme po moři. To znamená, když nezrychlujeme, nezatáčíme a nepohupujeme se. Všechny experimenty, které v podpalubí lodě uděláme a všechny fyzikální zákony, které budeme testovat, se budou chovat pořád stejně bez ohledu na to, jestli bude loď stát nebo se bude rovnoměrně přímočaře pohybovat po vodě. To potom Galileo zobecňuje a tvrdí, že z fyzikálního hlediska jsou si všechny souřadné soustavy, které se pohybují bez zrychlení rovnoměrně přímočaře, tedy všechny inerciální vztažné soustavy, to slovo inerciální si zapamatujte, budeme ho používat, že jsou si rovnocenné. Neexistuje žádná hlavní, má smysl se bavit jenom o tom, jak se která pohybuje vůči které a to, co se děje v jedné soustavě, můžeme potom přepočítat pro pohled z druhé soustavy. Tak, třeba tohle je Alice a tohle je Béďa. Béďa se jednoho dne rozhodl, že se vydá rovnoměrně přímočaře raketou za Alicí. What the fuck? Z pohledu Aličiné souřadné soustavy se Béďa pohybuje proti ní rychlostí, já nevím, třeba 100 km za hodinu. Z pohledu Béďovy souřadné soustavy se zase pohybuje Alice proti němu rychlostí 100 km za hodinu. Když Alice hodí po Béďovi jabko, protože je asi úplně cákla, které se vůči ní pohybuje rychlostí 30 km za hodinu, tak z pohledu Béďi se bude jabko pohybovat proti němu rychlostí 100 plus 30, tedy 130 km za hodinu. V této představě, které říkáme Galileův princip relativity, se rychlosti jednoduše sčítají a pokud chceme převádět souřadnice poloh z jedné souřadné soustavy do druhé, můžeme použít transformační rovnice, kterým se ve 20. století začalo říkat Galileovy transformace. Jak fungují? Představme si, že Béďova a Aličtina souřadnicová soustava byla v jednu chvíli totožná. Každý bod kolem nich má pro oba dva stejné souřadnice. Poté se v čase t rovná se 0 začal Béďa pohybovat rychlosti v ve směru x. Nyní už bude mít každý bod v čase a prostoru kolem Béďi a Alice jiné souřadnice v jejich soustavách. Čas Alice bude stejný jako čas Béďi.
Y-ová a z-ová souřadnice všech bodů bude taky pro oba pořád stejná, protože jsme si pro jednoduchost řekli, že Béďa se pohybuje jen ve směru x. Pro x-ové souřadnice Béďi ale platí, že jsou stejné jako x-ové souřadnice Alice, pokud od nich ovšem odečteme vzdálenost mezi Alicí a Béďou. A ta vzdálenost se pořád mění, je rovna Béďově rychlosti vynásobené časem, který uplynul. Čili převodní vztah pro x-ovou souřadnici mezi těmito souřadnými soustavami obou dvou vypadá takhle. Tak. Takhle může vypadat Galileova transformace, kterou mnozí z nás při řešení fyzikálních problémů používáme dodnes. Pořádně se na ní podívejte, bude pro nás v dalším vypravování hodně důležitá. Teď ale pojďme konečně k něčemu mnohem zábavnějšímu. Diferenciální rovnice. Diferenciální počet je něco, co například takový Newton hrozně potřeboval, ale tehdy ten počet ještě nebyl moc vymyšlený a tak ho Newton prostě vymyslel. Mimochodem, paralelně nezávisle na Newtonovi ho vymyslel taky Leibniz. O co jde? Když funkce závisí na své proměnné, tak se obvykle její funkční hodnota v závislosti na té proměnné mění. To je prostě to, co funkce dělají. Někdy nás může zajímat, jak moc se v kterém místě mění, jako jestli tady hodně, tady málo a tak. Míra toho, jak moc se funkční hodnota v každém bodě mění, je dána poměrem malilinkaté změny funkční hodnoty vůči malilinkaté změně proměnné. Vlastně tyhle malé změny, značí se to tím Dčkem, jsou tak malé, že se limitně blíží nule a říká se jim diferenciály. Poměr změny funkční hodnoty ku změně proměnné, tedy míra toho, jak moc se to mění, se říká derivace. Když je funkce mimochodem závislá na více proměnných a nás zajímá, jak se mění jen vůči jedné z nich, mluvíme o parciálních derivacích a místo Dček píšeme tady takovýhle krucánky. Tak, když máte v rovnici nějaké derivace, respektive diferenciály, říká se takovéhle rovnici diferenciální rovnice. A teoretická fyzika je právě hodně o řešení diferenciálních rovnic. Proč? Ve fyzice na sobě závisí spoustu veličin. Teplota se může měnit v závislosti na poloze, na čase nebo na tom, kolik proudu pustíme do elektrických kamen. Přírodní zákony mluví často o tom, jak změna jedné veličiny vůči jiné veličině způsobí změnu další veličiny vůči jiné veličině a tak. Fyzika je prostě o změnách, kdyby se nic neměnilo, nemělo by moc smysl řešit fyziku, vlastně bychom ani neexistovali. No a když je fyzika o závislostech a změnách, tak asi nepřekvapí, že tyto změny budou vystupovat ve fyzikálních vztazích. Podívejme se třeba na druhý Newtonův zákon. Zrychlení tělesa je přímo uměrné síle, která na ní působí, a nepřímo uměrné hmotnosti onoho tělesa. No, zapsat se to dá různými způsoby. Zrychlení je ale vlastně změna rychlosti vůči změně času. A rychlost je zase změna polohy vůči změně času. Pro jednoduchost předpokládejme, že síla působí jen v xovém směru naší souřadnicové soustavy a místo obecné polohy se bavme raději jen o souřadnici x. Takže Newtonův zákon říká, že změna změny polohy je uměrná tomuhle, tedy druhá derivace polohy vůči času je přímo uměrná síle a nepřímo uměrná hmotnosti a máme diferenciální rovnici. Když známe takovou diferenciální rovnici, tedy pravidlo popisující vztah vzájemných změn veličin, co nás zajímají, a víme třeba, že v jednom konkrétním momentě byl bod právě tady a měl právě takovou a takovou rychlost, těmhle údajům říkáme okrajové podmínky, tak můžeme řešením této rovnice získat funkci polohy bodu v závislosti na čase, tedy funkci, která nám řekne, v jakém čase byl bod na jakém místě. U klasických algebraických rovnic jsme zvyklí na to, že jejím řešením je třeba číslo nebo spousta čísel. U diferenciálních rovnic je ale řešením funkce nebo spousta funkcí. V této konkrétní diferenciální rovnici vystupuje derivace polohy, tedy změna polohy vůči čase, a řešením této rovnice je přímo funkce, konkrétně poloha, jako funkce závislá na čase. Pokud je hmotnost a síla v čase konstantní, tak člověk nemusí vědět vůbec nic o řešení diferenciálních rovnic, aby pouhou úvahou takovou funkci našel. Běžně se to dělá na střední a někdy i základní škole. Pokud se ovšem hmotnost zrychlujícího tělesa mění, jako je tomu například u raket, co ztrácí palivo a tedy i svou hmotnost, a nebo se mění působící síla, jako třeba u závaží kmitajícího na pružině, kdy je síla tím větší, čím je pružina nataženější či zmáčknutější, tak už je problém složitější. Podívejme se třeba na takovou ideální pružinu, pro kterou platí, že síla, kterou působí na závaží, je přímo uměrná vzdálenosti x od rovnovážné polohy. Prostě taková ta zjednodušená verze Hookova zákona, co se učí na základních školách. Pokud tuto sílu dosadíme sem, získáme diferenciální pohybovou rovnici pro harmonické kmitání. Na ní se pořádně podívejte, v druhém díle si ji připomeneme. Řešením této rovnice při znalosti okrajových podmínek pak dostaneme klasickou funkci pro harmonické kmitání.
Tenhle výsledek, tato funkce, se na středních školách obvykle ukazuje, ale už se neukazuje, jak se na ní přišlo, respektive jak ji lze takto spočítat z této diferenciální pohybové rovnice, která vznikla jen kombinací Newtonova zákona a Hookova zákona. Ne každá diferenciální rovnice má však takovéhle analytické řešení. Někdy, i když známe počáteční okrajové podmínky a popis toho, jak fungují změny takového systému, tedy onu diferenciální rovnici, tak nedokážeme na papíře spočítat tu funkci, funkci říkající, jak se bude systém ve skutečnosti přesně vyvíjet. Ale můžeme tyhle znalosti, tedy tu diferenciální rovnici a okrajové podmínky, aspoň použít k numerické, respektive počítačové simulaci toho systému. Ve fyzice je dnes celkem běžné řešit diferenciální rovnice numericky a proto se taky říká, že fyzika není jen teoretická a experimentální, ale že k ní přibyla i počítačová fyzika. Tak, nyní spojme to, co víme o rovnicích, s Galileovým principem relativity. Obecné zákony, které popisují svět kolem nás, jako je například druhý Newtonův zákon, by podle Galileova principu relativity měly fungovat ve všech inerciálních vztažných soustavách stejně. Zkontrolujme si to. Tohle to je druhý Newtonův pohybový zákon, ve kterém pro jednoduchost uvažujeme pouze sílu, která působí ve směru x a způsobuje zrychlení ve směru x. A řekněme, že je to všechno z pohledu Aličinné souřadné soustavy. Jak potom bude vypadat takový zákon z pohledu Bédi, který se vůči Alici pohybuje ve směru x? No, vyzkoušíme si přetransformovat tenhle zákon z Aličinné souřadné soustavy do Bédiovy soustavy. Jak? No, pomocí našich známých Galileových transformací. Co potom dostaneme? Opět stejnou rovnici, jen x Alice je tu teď x Bédi. Jinak řečeno, pokud skutečně platí Galileův princip relativity, podle kterého čas plyne pro všechny stejně a všechny inerciální vztažné soustavy jsou si rovny a platí v nich stejné přírodní zákony, tak každá rovnice popisující tyto zákony musí být po Galileově transformaci zase stejná. A v takovém případě říkáme, že je rovnice invariantní vůči té transformaci. Invariantní, jakože se nemění. To slovo invariantní si zapamatujte, budeme ho potřebovat. Kdyby jsme po té transformaci dostali jinou rovnici, jinak řečeno, kdyby třeba ta rovnice druhého Newtonova zákona nebyla vůči Galileově transformaci invariantní, znamenalo by to, že v té jiné soustavě asi platí jiné než Newtonovy pohybové zákony, ne? A to vypadá jako blbost. Nebo by to taky mohlo znamenat, že ta rovnice je špatně. A nebo, že samotné Galileovy transformace nejsou obecně platné. Ano, sem kam mířím. Jednoho dne se totiž objevily krásné fyzikální rovnice, které ovšem vůči Galileově transformaci invariantní nebyly. A jak se později ukázalo, nebylo to proto, že by byly v nepořádku ty rovnice. V nepořádku byl samotný Galileův princip relativity. V nepořádku byla naše samotná představa o povaze času a prostoru. A to potom vedlo k formulaci speciální teorie relativity. A o těch rovnicích, které stály u jejího zrodu, si povíme v příštím videu. Do té doby se mějte. Thank you.